takovou zábavu, kdybychom byl kocou. Ty bys dal kocour do té krabice? Jo, musím točit. To nedělej. Dobré. Určitě. Pan Lukáš chce zavřít kocoura do té krabice a to... Tam dal nástroj, až poleze na A to čistě. tak si do toho vleze. Cože? Že si do toho vleze, až pojede za chodívej se, jak bude fungovat moje pas. To přeskočí, není blbý. No, šup, pane kacové, šup, nebojte se. Musí jít oči. Ti do toho nevleze. Jo, vleze. Takže to musí dát, hele. Kočičko, nebuď útočná. Jen to. Tak takhle to vypadá v neděli, nebo z neděle na pondělí ve 3 hodiny ráno u nás doma. Jeden člověk trápí kočku a druhý člověk tady hraje výherní automat. Spíš prohrál, vole, 8 000. Prohrál 8 000. Ojro. Přijde vám tohle úplně normální. No ty ne, jo. Tohle je pan Lukáš a tady je pan Kocour. Vystočinu Lišov. Neříkej jména, hlavně žádný jména. Ale to bude na Facebooku a tam nás označím v tomto videu. Stáhneš to tam? To víš. Pan Lukáš si dal pana Kocoura na koště. No, někam zavěsně. Nikam ho nevíš, prosím tě. Ty když to spadne, to bude rachot jako kráva, až toho poleze, neblázni. Jsou Že spadnou. 3 hodiny ráno, on z toho bude chtít utíct a spadne to na zem. Ne, to je prostě... Tohle se může stát jenom u mě. Ne, vůbec jsem to neříkal, že to bude rachotit. Sklid to. Pan Kocour, pane Kocoure. Ty ten bereme ty, vole, ten s náma vůbec nemluví. To je jako... Tohle je docela zásek, jako tady mačkáš. Já jsem display. To je nemoc. Ale 80, jde. Dík. To je výhra 0. To je důkaz. 8556, ale ty počkáš, tak to vynásobím na 3 miliony. Končím.